Takže můžeme startovat. 3, 2, 1. Příští kolo je na pásce Bob. Druhý díl Giant League Grand Prix 3F Vision byl dominancí opět týmu Dukly Praha a z vítězství se radoval jako minulý týden Milan Kadlec. Na druhém místě byl dneska Jirka Nesveda, který to měl opravdu hodně těžký, protože proti této přesilé Dukláků je to hodně, hodně náročný. A třetí místo dnes vybojoval Martin Boubal, což je překvapení. Ten tady byl úplně sám, neměl tady žádnou podporu týmu a tento jezdec týmu Veloklub Ratisbona Regensburg ukázal, že se umí v pelotonu dobře pohybovat a bylo z toho nakonec třetí místo. Čtvrtý místo Daniel Tremel a ten předvedl své sprinterské kvality ze začátku. Samozřejmě taky bez týmu už to nelze. Nelze si připravovat spurty sám, takže Daniel Tremel nakonec slušné čtvrté místo. Takže informace pro peloton, tady bod máme hoši. 22 bodů Kadlec, 14 bodů Nesveda, 14 bodů Tremel, 13 bodů... Každopádně se spokojil s druhým místem. Sice jsem před závodem jakoby doufal, že by to mohlo být tento vítězství konečně, ale během závodu jsem zjistil, že to absolutně asi nepůjde a nakonec jsem rád, že se mi povedlo jakoby v posledních šputech vyválčit aspoň to druhý místo. No. Kolik vás bylo dneska proti Dukle? Tak dneska jsme byli 4, sice na Duklu v 10 lidech to nestačilo, ale já bych řekl, že jsem se možná i tak jakoby podvědomě trochu šetřil, protože vlastně zítra máme ještě do kritérů v Pardubicích a byl tam takový ten jakoby pocit ještě, aby tam byl nějaký síla ten zítřek v těch Pardubic. Kdy se sejdete v plné sestavě, že byste mohli Dukle konkurovat? Tak to nevím, no, protože některý kluci jsou od nás ještě nemocný, přivezli si nějakou nemoc z závodu z Ukrajiny, co byli před minulý víkend, ale já si myslím, že ono, máme jaký spoustu ještě nových lidí, že až se sehrajeme, tak budeme jakoby konkurenceschopní určitě nám. Že držím palce na zítřek a příště se uvidíme na lopatání. Díky moc. Takže pozor, pozor kamera, pozor, Milan Kadlec vítězí v dnešním závodě.